So we are counting down 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! S 13 je tam Láďa Provod a s 20 Vašek Puš. Viděli jste, jak nasadila 90 z Francie. A teď jenom namátkou z těch zadních pozic 89 Petr Ševčík je Slovenska. Naši východní sousedí mají také zastoupení. Pojďte kluci, jdeme, jdem. 15 zbatnalo Kusisto. Nasadil všechny zbraně a útočí. Tady s 5 už ztrácí Štefan Bauman. S 3 Kai Monen. Marek Karlec pozdělit. Teď je to ten důležitý okamžik. Teď potřebuje And the racers are in the very last lap. Šampiona. Tady v prvním seniorském mužském závodě. Honzo, zkus to, máš o 60 metrů před sebou. Tak nechme pěkně vydusit tu atmosféru. Pojďme na to, pojďme! Jdeš, Spadnácko! Alpo Kusisto! Alpo Kusisto je nezničitelný, je to ten konec, Pále, konec! Další zápis do historie ďábelského Alpa.